vozatajský parkour je v podstatě přikážková jízda, kde ty kočí musí projet vlastně mezi kužely, které jsou nastaveny na vlastně délku, nebo ten průjezd má určitou šířku podle typu zápřeže, jestli to je jedno spřeží, dvojspřeží nebo čtyřspřeží, tam je vlastně to dáno potom šířkou toho kočáru a na těch kuželech nahoře jsou schoditelné prvky. Samozřejmě tam rozhoduje čas a čistota, to znamená, že ten nejrychlejší a bez trestných bodů vyhrává. A samozřejmě tam jsou buď jednoduché průjezdy, anebo jsou tam takzvané kombinace. Ta kombinace je složitá překážka z několika průjezdů, které na sebe navazují. A ty průjezdy jsou vždycky označeny číslem. U té kombinace tam není jenom číslo, ale je tam ještě vlastně písmenko. Takže třeba kombinace je 13A, B, C.